vás u dalšího videa. V minulých dílech jsme poměrně dost využívali ugírnu, dělali jsme čavajky a podobně. Teď se vracíme zpátky ke grilu, zase na pár dílů. A tím, že se blíží Vánoce, tak co jiného do toho grilu dát než Vánočku. Takže jdem na to. Samozřejmě Vánočku znáte všichni, je to takový český vánoční pečivo. Budeme to dělat na tři části. První částí je příprava samotného kvásku, takže droždí, mouka, mlíko a podobně. Potom do toho kvásku, který nám trošku vzejde, necháme to půl hodinky odpočinout, přidáme další suroviny, uděláme si těsto, to musíme dobře vypracovat. Celé to těsto potom necháme zhruba hodinku kynout. Jakmile nám to těsto dokyne, rozdělíme to na 6 stejných proužků, spleteme tu vánočku, připravíme si navrch mandle a celou vánočku ještě předtím, než to dáme do grilu, necháme zhruba 40 minutek znova kynout, aby nám trošku nabyla na objemu. Takže je to tak na úvod všechno, jdeme začít tou první částí a to je ten kvásek. Na kvásek budeme potřebovat 350 g hladké mouky, 80 ml mlíka, 70 g cukru krupice, špetku soli a 20 g droždí, což je polovina téhle kostky. Máme tady mouku, přidáme cukr, špetku soli a zamícháme. Uděláme ve středu takový krásný důlek. Připravíme si droždí, do toho důlku vylejeme vlažné mléko a nadrobíme tam půlku té kostky, takže 20 gramů toho droždí. Pokud to chcete zamíchat, ideálně nějakou špejlí, na tou žičku se to přichytává. Takto připravené těsto necháme pod utěrkou 30 minut v teple pracovat. Kvásek se nám aktivoval, takže si ukážeme další suroviny a připravíme si těsto. Na celé těsto budeme potřebovat tu naši mouku s tím kváskem, 70 g změklého másla, 80 g vlažného mléka, jedno vajíčko, vanilkový cukr, citronovou kůru a kandované ovoce nebo rozinky. Já tu mám kandované ovoce. Takže do kvásku přidáme mlíko, vajíčko, máslo, trošku to tuhne vanilkový cukr citronovou kůru a 40 g toho kandovaného ovoce. Tak to hotovou směs promícháme a uděláme těstíčko. Těsto máme vymíchaný, takže zase ho dáme pod utěrku a hodinu ho necháme v teple pěkně vykynout. Těsto máme krásně nakynutý, takže si ho vyndáme, zvážíme a rozdělíme na 6 pramenů. gramů, potřebujeme to rozdělit na 6 stejných částí, což znamená, že každá část bude mít zhruba nějakých 120 gramů. Vyšlo to úplně přesně, takže tady máme 6 bochánků, chvilinku je necháme odpočinout a začneme si je vypracovávat.
6 buchánků máme připravených, takže jdeme na to. Z pramenů máme nachystaných, takže to jdeme plíst. Máme tady 6 pramenů, takže si všechny prameny srovnáme, aby jsme měli 3 a 3. Tady ten konec takhle trošku poňachtáme, spojíme ho, dáme to do spodu. A teď je to strašně jednoduchý, vezmeme levou ruku, dáme ji na pravý konec, pravou ruku dáme přes ní na druhý konec, pouze takto ruce otočíme a tou pravou rukou to dáme dovnitř. Čili tento konec jsme dali sem. Tuto ruku furt držíme, touto rukou vezmeme druhý konec, otočíme a tak to pouze otáčíme stále vždycky na vnitřek. Trošku jsem to dotahoval na začátku málo, na konci moc. Takže výsledek je, takže výsledek máme takhle upletený a teď to necháme ještě hodinku dokynout. Vezmeme si plech, dáme tam tu naši vánočku a necháme to hodinku dokynout. Start tady máme rozjetej, takže si ho rozsypem, necháme to trošku stabilizovat a připravíme tam těch 160 stupňů. Vánočka nám krásně nakynula, máme ji přes celý plech, přesně takhle jsem si to představoval. A teď nám tam chybí ještě dvě důležité věci. První věc je rošlehaný vajíčko, kterým to celý potřem. A navrch nasypeme plátky mandlí. Takže jdeme na to. Takže jako první vezmeme to vajíčko. Hezky takhle všude. Teď tam ty mandle na tom držej. V tom grilu se to musí trošku častěji zkontrolovat, aby se to náhodou nepřipejkalo jenom na jedné straně, když tak to potom otočíme. Takže vajíčko máme. A už budeme finišovat. Posypeme to takhle parádně mandličkama. No a máme hotovo, jdeme s tím do grilu, dělat to budeme při 160 stupních zhruba 45-50 minut. Třicet minut máme za sebou, takže zkontrolujeme vánočku. Wow! Jak je vidět, tady z té strany máme ji víc udělanou než tady, takže otočíme celý plech. A dalších 10 minutek to tam necháme. Takže vánočka je na světě, pekli jsme jí 53 minutek.
Jediný problém, jak mám v tom, že mám malej pekáček, tudíž celkově, jak se to rozkynulo, tak se to malinko zvětšilo, ale na chuť to určitě nebude mít vliv. Takže Vánočku máme hotovou, v grilu jsme jí měli 53 minut, což je o chvilku díl, než jsem si myslel, že tam bude. Barvu má v pohodě, takže určitě to bude cajk. Trošku mě trápí ten tvar a je to proto, že mi malinko překynula, dělal jsem víc věcí najednou a trošku jsem popravdě na to zapomněl, takže je na tom plechu taková trošku divně sformovaná, ale na chuť to určitě nebude mít vliv. Takže vám děkuju za pozornost. Lajkujte, sdílejte, komentujte, ať se tam něco děje na tom kanále a zase u nějakého dalšího videa. Mějte se, grilu zdar!